Tak dobrý podvečer, přátelé. Je právě pátek 6 hodin a my jsme tady s Lenkou, aby jsme si povídali na téma skořic a pomerančů a aromaterapie a nosvorku. Já vám dám chviličku, abyste stihli dorazit. Pustím odpočet a za nějakou půl minutku jdeme na to. Tak a jsme tady. Já vás znova vítám. Já jsem Katka Michálková, jsem aromaterapeut pro psy a vedle mě tady virtuálně sedí Lenka Ležalová. Jak vy si říkáte, instruktoři nosvorku? Ano, instruktoři, děkuji. Já přemýšlím, že bych se asi mohla po dlouhé době představit, jaké vlastně mám kompetence k tomu o sobě říkat, že jsem aromaterapeut pro psy a co to vlastně znamená být aromaterapeutem. Tak já vlastně zhruba 8 let pracuji s esenciálními oleji, rostlinnými oleji, hydroláty a všemi ostatními složky, které k aromaterapii patří. Pracuji v oblasti psů a lidí. A jelikož vzdělání jako takové oficiální, třeba vysokoškolské a podobně, tady u nás v republice není, protože aromaterapie je v takzvané šedé zóně, tak mám vystudovaný institut aromaterapie nebo aromaterapeutický institut, který spadá pod Asociaci českých aromaterapeutů. Teď je to ve stavu, kdy ho mám dokončený studiem, nebo studium dokončený, a píšu závěrečnou práci, kterou bych měla v říjnu obhájit. Takže já nevím, jestli momentálně jsem nebo nejsem vystudovaný aromaterapeut, respektive odborný aromaterapeut, ale já si myslím, že jo, protože tu praxi, kterou k tomu studiu člověk potřebuje, tak už mám poměrně dlouhou. Já když jsem to tak počítala, tak mě prošlo rukama něco kolem 1500 zvířat, nebo respektive psů, protože já se specializuju na psy. Já si myslím, že abych mohl být i dobrým aromaterapeutem, to znamená rozumět jak složkám přírody, tak tomu, s kým, o koho pečuji, o koho se starám, tak potřebuji znát ten živočišný druh jako takový. Takže proto se věnuji lidem, protože si troufnu říct, že lidem rozumím, tím, že jsem člověk, hodně jako v uvozovkách lidem rozumím, plus to, že si troufnu na psy, tak to je tím, že mám vystudovanou kinologii a téměř 20 let se věnuji behavioralismu, psímu chování a projevům a výcvikům a stříháním. Veterinární sestřička jsem byla a takový různý věci z různých oblastí. Přemýšlím, asi před kolika 5 lety mě přivedly cesty Klence, která se vám za chvilku představí sama. A úplně od začátku, co se spolu známe, tak spolu diskutujeme na téma nosework, skořice, pomeranče, pevné vzorky, silice a všechny možné témata. Vlastně to probíráme zleva doprava, zprava doleva. A dneska bychom vám chtěli vás trošku jako ponořit nebo pozvat do tohohle z toho tématu k nám. Takže Leni, máš slovo. Tak já děkuju za představení, protože jsem kontrolovala, že vysíláme i u mě, tak je to super, protože možná ne všichni diváci ode mě tě budou znát, tak to je paráda. A pro ty z vás, kdo neznáte mě, já jsem Lenka Ležalová a najít mě můžete pod čuchej.cz,
A tenhle ten projekt vzniknul právě díky noseworku, díky vyhledávání, díky práci nosem, který jsem objevila někdy kolem roku 2015 a úplně mě to uchvátilo. Od té doby víceméně se tomu věnuju jednak se svýma psama a druhá kočkačka říkala, že jsem si dělala instruktorský kurz pro nosework a začala jsem to teda učit i ostatní a mě úplně fascinuje ta práce nosem, nějaká observace toho, co se tam děje, co nám ty psy při tom čuchání říkají. A je to takový jako můj dlouholetý hlavní záměr, ten nosework. A k tomu teda teď ještě se časem vykrystalizoval hodně takový specifický druh hraní hlavolamu. Takže já moc ráda používám při své práci trenéra hlavolamy, prostřednictvím kterých učím jako různé dovednosti, nebo teda je vedu nějak ke klidu a podobně, ale kvůli tomu tady nejsme. jsme tady hlavně kvůli tomu noseworku, takže na www.čuchej.cz mě můžete být. A abych já teda to taky trošku uvedla, proč zrovna jsem tady s Katkou, kromě toho, že spolu vedeme ty velké diskuze, tak já jako instruktor noseworku jsem zkrátka přijala to, že máme ve zkušebním řádu, že hledáme kusovou skořici a pomerančovou kůru. A přiznám se, že dokud jsem nepotkala Katku, tak mě jako nenapadlo nějak jako víc o tom uvažovat. Co to vlastně ty psi hledají. Byla jsem ráda, že je to tady dostupný a nějak jsem to vzala a pak jsem se vlastně dostala do fáze, kdy já jsem se svým psem řešila nějaký obtíže, obracela jsem se na Katku. A Katka pracovala v té době, nebo vlastně jakoby ukázala mi, jak se dá pracovat s tím pejskem za pomoci esenciálních olejů. A tam si myslím, že to někde potom hnedka začalo. Takže proto si myslím, že je to jako fajn, protože my už o tom vedeme debaty docela dlouho. Mně se otevřely nějaký nový obzory a jsem strašně moc ráda, že tady takhle můžeme být, protože ono není jako o tom moc povědomí, nebo jako zkrátka já si myslím, že většinu z nás zkrátka nenapadne přemýšlet o tom, jaký úhly pohledu můžou být na takovou věc, jako je skořice a pomeranč. Prostě to tak zčuchá. To je hrozně hezký, jak to takhle říkáš. Prostě to ten pes čuchá. Prostě to ten pes čuchá. Jenže ono to nikdy není tak jednoduchý. Jak to třeba na první pohled může vypadat. Nebo aspoň teda jsem to zjistila a možná jenom ještě doplním, že já vlastně u Katky teď se učím používat tu aromaterapii taky u psů, takže tam je teď jako ještě úplně jako wow, tyjo, opravdu další pohled, kdy jsem pochopila, že se Katka občas chytala za hlavu. Co se to v takovém odvětví, jako je nosework, může dít? jo, já když se vzpomínám, já jsem teda taky měla zajímavý progres, protože mě zpočátku vadilo, že čucháte i pevný vzorky, že jo? Než jsem se do toho ponořila hloubš. A teďko jsem ve stavu, kdy vlastně pevní vzorky mi zas až tak nevadějí, protože jsem prostě došla nějakým znalostem, který mě ubezpečili v tom, že je to asi v celku jako bezpečný, i když nebudu, za mě to prostě bezpečný nebude nikdy 100%, ale v celku bezpečný. Ale ty silice, no, jak vy tomu říkáte, to je prostě esenciální oleje v mojí řeči.
tak to je, to já s tím prostě nebudu komfortní nikdy, no. Ale to se mi asi nepovede. No. Já se tě jako dneska nedivím. A ano, jako silice je tady nějaký fenomén ještě u nás, protože pro ty z vás, kdo nevíte, tak já jsem říkala, že hledáme teda pevný vzorky, kousky z kořice a pomeranče. A to je teda v klubu, pod kterým jsem instruktor já. A dneska, jako už si taky říkám, že jsem ráda, že zrovna jsem v tomhle klubu. Ale potom se tady časem objevil další klub, který právě využívá esenciální oleje, oni tomu říkají silice. A myslím, že ta inspirace byla někde v zahraničí, že, co jsem se dívala, tak tam taky vyhledávají vlastně esenciální oleje přenesené na nějaké nosné médium. A určitě se k tomu dostaneme, protože já vlastně i díky Katce jsem se začala hlouběji zabývat o tom, jako co teda vlastně jako se kde čuchá, jak se to nějakým způsobem připravují ty vzorky. A dospěla jsem jako taky k poměrně zajímavým závěrům, že je to teda, různé. A někdy jsem byla hodně překvapená, jak moc intenzivní vlastně vůně a pachy se nabízí psům. Mm-hmm. Což je ještě to nejmenší, ta intenzita, že jo, Kačko? Mm-hmm. To mě připomnělo, já jsem teďko měla v ruce knížku Aroma psychologii od Sakova. Uhum. A jak jsem tak jako listovala tou knížkou, protože ji mám jako podklad k své závěreční práci, nebo jeden ze zdrojů, tak tam bylo, na jak silnou koncentraci pachu molekulovou reaguje lidský čich. A bylo tam 10^-12 až 10^-10. Což je 10 a 10 nebo 12 nul. Tak to je koncentrace. Jedna lomena. Ještě tam byl teda nějaký prostor, jestli to bylo na metr krychlový, že prostě v okamžiku, kdy mám prostor 1×1×1 metr krychly metrovou a mám tam koncentraci 0,0101 toho esenciálního oleje, tak to je prahová nebo podprahová hodnota, kterou ten náš mozek a čich chytá. Jestli jsem to dobře pochopila. Ale berme to trošku v uvozovkách, protože pan Sakov je ruský autor, ruský badatel a já si úplně nejsem jistá, jak moc ta informace je relevantní, takže já jsem ji neověřovala, protože jsem na to koukala včera, ale je pravda, že už jsem to někde chytla i v minulosti, že to je něco na 10^-10 plus minus. Což jo. Je 1 miliardtina? Kolik je to? No něco takového. Já za sebe se do nějakých těchto počtů jako vůbec pouštět nebudu. Každopádně mě to překvapilo teď, jak jsi to řekla. Počkej, já se to schválně ještě počkej, já si vyndám tu knížku. Jo, vyndej si tu knížku, protože mě překvapilo, jak vlastně je to malá koncentrace a když si ještě řeknu, že psy mají mnohem lepší no. ten čich než my, mm-hmm. tak tam čichový vystáváme. Jo, hele, tak jsem to našla. Čichový analyzátor je velice citlivý orgán, tak on nazývá nos, nebo ten ty čichový struktury. Analyzátor, hezký, no. Hezký, no, právě. Prahová koncentrace se průměrně pohybuje kolem 10^-12 až 10^-10 molu na metr krychlový. Je stanovena, ke stanovení absolutních hodnot prahu vnímání pachu se používají olfaktometry.
olfaktometry, s jejichž pomocí se provádí kvalitativně kvantitativní kvalifikace čichové funkce vyšetřované osoby. Takže jestli to dobře chápu a jestli je to pravda, tak tě napojí, on tam předtím popisuje nějaký EEG a podobně, takže napojí prostě mozek na nějaký elektrosvody a vlastně zkoušej, na jakou vůni ti ten mozek elektricky reaguje. Reaguje, hodí tam tu odezvu. No. Tak, což ve svým podstatě mě se na jednu stranu hrozně líbí, protože je to, jak tam psal, kvalitativně kvantitativní výsledek. Na druhou stranu mě to prostě přijde absurdní. 0,1 a mezi tím 10 nul. Mě to přijde strašně, strašně málo. Ale to, jako zdá se mi to málo a jako ty psy, že jo? A pes to má ještě víc, že jo? Protože ještě, jakoby ještě víc, takže jako oni už by cítili skoro No, když vememe, že vlastně tohle je daný mimo jiné i počtem cílí na jedné buňce v čichovém epitelu, protože to jsou ty věci, které to tam jako chytají, ty pachy, a pak samozřejmě plocha co? Sasanky, pardon, jsem si vzpomněla. Na to já mám hrozně ráda, když ty vykládáš o psím čenichu tu anatomii. No však taky už je naplánovaný seminář zase, to sledujte Facebooky, to už. Jo, to já určitě, kdo jako vás to zajímá, a nebo třeba by vás to jako ani nic nenapadlo, tak věřte, že Kačce hodina o anatomii psího čumáku nestačí. A pak se tam ještě přiřítím já s tím šířením toho pachu. S těma svýma třema hodinama o teorii šíření pachu. Ano, a kdy se bavíme o meteorologii a dírách ve oknech a podobně. Přesně, jako teplota a škvírák a tak. Takže věřte tomu, že jako je to zajímavý. No, hele, ale tak pro ten tady dneska nejsme. Nejsme, potom, ale potom jenom dát, abych to uzavřela, tohle téma, tak je pravda, že já, když jsem takhle někde na nouseworkovém táboře, tak jsem tam, je tam nějaký účastník ze Slovenska. Mm-hmm. Mám jednu klientku, která takhle pravidelně jezdí na ty tábory. A ta, že jo, takhle za mnou přišla, že na Slovensku vyhledávají vlastně esenciální olej máty. A jak jsme se tady bavili o tom, co kdo může cítit, tak můžu vám říct, že to opravdu jsem cítila i já, že ta prošla se vzorkem nějakým místem a chystala se na trénink, takže přesně jsem to věděla, jestli jako ona už tam je na tom tréninku nebo není. Jo, takže jako jenom jsem si říkala, tyjo, když já jsem schopná to cítit venku, podotýkám, to ani nebylo v místnosti, jako bylo to venku, a když já jsem byla schopná to cítit, tak jak asi to třeba cítí ten pes. Jo, takže to pro mě bylo zajímavé, protože ona ta máta je taková jako hodně svěží. Jo, a ještě oni čuchají má tu peprnou, viď? Menta peperita, ano, ne menta spikáta. Ano, ano, ano. No, ano. No, ještě ke všemu. A ta peprná, oni čuchají, a ta je fakt jako, jo, to je prostě lup. Oni čuchají tu hardcore mátu, no. No. Tam třeba ty máty, když se používají v potravinářství na ochucení žvíkaček a podobně, tak se používají v koncentracích, myslím si, že 0,1%. Úplně prostě majinko, a navíc ještě mám pocit, že je to jako kontrolovaný a limitovaný. A já ti nevím, jestli 1/1000 nebo 0,1% se to používá. No. No. No ale pojďme k těm našim skořicím. Ano, pojďme k těm vzorkům, přesně tak. No, si pověděli, jaký jsem tady je vůbec rozdíl. Nebo co mi to tady vlastně jako vůbec, kde se to vzalo. Tak. Prostě pes čuchá z kořici. No. Takže pes čuchá z kořici, a já jsem to uvedla, že už jako jenom z těch řádů je teda patrný, že se dají čichat pevný vzorky, kusová z kořice, ale
No, taky se dají právě čuchat ty silice podle zkušebního řádu, teda toho jiného. No, oni jsou to ještě olejové silice. Pojďme ještě do většího absurdistánu. Přesně tak, jako olejové silice, a to vám jako určitě Katka někde nějak obzvláštní, když ne tady, tak určitě na tom našem osobním setkání jako se tam o tom bavíme, protože já jsem přišla, myslím, že Katko, i tenkrát za tebou, že co to vlastně je, když tam je napsáno olejové silice, protože v té době já jsem znala pevné vzorky nebo esenciální oleje a byla jsem zvědavá, co to jsou olejové silice, takže možná, Kačko, pojďme do toho, pojď nám trošku to přiblížit, prosím. Určitě. Hele, mimo jiné tohle to budeme opravdu dopodrobna probírat 19.6. na tom workshopu. Já jsem se snažila tady naházet odkazy do komentářů a v Konopáči, na táboře, o tom budeme povídat, tam máme taky přednášku. Ale pojďme teda do toho, pojďme to už trošičku nadhodit, protože pojem olejové silice, já bych se chtěla někdy sejít s autorem tohoto sousloví, protože to sousloví je absolutně absurdní a nic neznamená. Abych to vysvětlila, mimo jiné, já jsem to mimo jiné řešila, abych teda opravdu byla si jistá, tak jsem to řešila s Marínou, která teďko připravuje knihu, kde budou mimo jiné i objasnění terminologických pojmů, slovníček aromaterapeutických pojmů. Co je to aromaterapie? Ano, super, přesně tak. A jelikož vím, že to Marie připravuje tu knihu, já mě jde na podzim vít, mám pocit, nebo kdy, tak jsem za ní přišla a říkám, hele Marie, prosím vás, můžete mi říct, znáte tento pojem? Znáte pojem olejové silice? A to je velice renomovaná, uznámaná a ona není aromaterapeutka, ale ona je aromatolog. Ona se zajímá o chemické složení, o ty vůně z trošičku jiného pohledu, než já jako aromaterapeut. A ona na mě tak koukala, takhle se opodrbala na hlavě a řekla, že neví, že to nezná, že to v životě neslyšela. Já říkám, v pořádku, já jsem to taky neslyšela. No a já mám totiž dojem, že to vzniklo tím, že za prvý není úplně jasný rozdíl mezi silicí a esenciálním olejem, což v komerční své sféře, produktové sféře je taky vlastně jako strašný nepořádek v tom. Protože v okamžiku, kdy my tu vůni v podobě nějaké tekutiny máme v rostlině, tudíž v tom pevném vzorku, v té skořici nebo v tom pomeranči, tak se čichá silice, protože se čichá to, co voní, a to, co voní, je ta silice v tom pevném vzorku. Ale v okamžiku, kdy ten pevný vzorek, tu rostlinu, nějakým způsobem zpracuju, abych to dostala do té lahvičky, abych to buď to vydestilovala nebo vylisovala, nějak to zpracovala, tak už se to i podle izonormy nazývá esenciální olej. Takže v okamžiku, kdy čucháte to ztekutý z lahvičky, tak čucháte esenciální olej, nebo éterický olej, a to je to samý, tady už není rozdíl, to je to samý, to je jenom to z toho, z jaký školy, z jakého směru to vychází, protože jeden směr mluví o esenciálním oleji jako o esenci rostlin, o podstatě bytosti té rostliny, a druhý směr, nebo druhá škola mluví o tom z pohledu vlastností toho esenciálního éterického oleje, protože jsou to molekuly, které nejsou fixované, nejsou fixní a oni furt někam těkají, furt někam odlítají. A jak odlítají, tak odlítají do éteru, do prostředí, a proto se říká éterický olej. Takže esenciální olej a éterický olej je to samý a je to to, co máte v nějaké lahvičce.
Ale v okamžiku, kdy to máte v té bylině, v té původní rostlině, v té zdrojové rostlině, tak se tomu říká silice. Ten rozdíl je daný tím, že ten mechanismus, kterým tu stykytky dostanete, ať už teda destilace nebo lisování, tak po chemické stránce, protože aromaterapie je chemie, to není nic jiného, nebo jeden pohled aromaterapie je chemie, tak po chemické stránce to projde nějakým procesem. V tou destilaci já nevydestiluju všechnu tu silici, já vydestiluju jenom některé molekuly, jenom molekuly, které se za prvý vážou s vodou, za druhý jsou těkavý a podobně. A to samé, když to vylisuju z toho citrusu, tak já z toho citrusu vylisuju takovou kalnou divnou hmotu, divnověc. Za prvý už teda vzniká nějaký tlak na ty chemické molekuly, takže oni se různě mění, praskají, různě to pnutí mezi těma elektronama, tam dochází k nějakým jako změnám. A navíc já to pak musím, ono se to pak musí nechat odkalit a přefiltrovat. A vlastně se některé ty složky opět zůstávají v tom odpadu nebo v tom základu. Tudíž to, ten průhledný, ať už barevný esenciální olej pomeranče, nebo může být, nemusí být barevný, tak už je trošičku něco jiného po chemické stránce, než ta silice, to, co cítíte z těch pevných vzorků. Takže to si myslím, že tady vznikl jako neznalostní problém, protože to, co já vám tady říkám, tak jsou odborné věci, které odborný aromaterapeut ví a je to pro něj základ, ale laik to vědět nemůže. Pro laika je to úplně to samé, jako když si jdu do drogérie a koupím si vůni na záchod z vůní bylin a z vůní esenciálního oleje a podobně. Mimo jiné tam nebejvají přírodní zdrojový esenciálního oleje, ale chemický rekonstituenty, protože by se to nedalo zaplatit a bylo by to strašně agresivní a ta vůně by byla nestabilní, protože například třeba citrusová vůně je velice lehká a není nijak trvanlivá a dlouhodobá, protože je složená z monoterpenu, což jsou velice lehké chemické složky, které velice rychle vytěkají. Takže na tom záchodě ten pomeranč, co cítíte v těch různých vonítkách, tak zdaleka není ten pomeranč, který vám stříkne do voka, když jdete loupat pomeranč. Ale je to pomerančová vůně, která vychází z třeba izolovaných chemických konstituentů z esenciálního oleje. Ale to už je zase další téma. To bylo téma workshopu výroby záchodové směsi. Ale to si myslím, že to je jako jedna věc, tohleto. A to vzniklo, to silice a to olejové vzniklo, protože někdo vymyslel, že to budete, a mluvím, vy budete, protože prostě to je nosvorkový. Já vím, ty nás máš jako nosvorkáře prostě v jednom balíku. Mám. Já si pamatuju, jak jsem byla běsná, kde jsem jako říkala, ne, přece jako to nemůže být jako nic strašného, že jako čucháme ty pevné vzorky. Pak jsme se nějak domluvili, že jako to je OK, ale teď konce jako úplně přesně mi vždycky, když řekneš, co vy to tam zase čucháte, tak já se úplně oklepu, protože si říkám, pane bože, zaplať pán bože, já čuchám ty pevný vzorky. Protože tady tomu, čím víc znám Kačku, čím víc, jako já i sama zavředávám do aromaterapie a vlastně byla jsem i na základním kurzu, tak tím víc mi tam vzniká otázek taky právě z těch složek, když se pracuje s těma esenciálními olejema pro nose work, tak mi to dává teda trošku menší a menší smysl a vlastně jako vůbec nevím, jako proč se to dělá a přivádí mě to jako k otázkám, jako kde se to právě jako vzalo v té cizině a jako proč zrovna takhle, protože tam, že je to taky strašně moc populární, třeba v Americe a tam v Americe, v Kanadě, že jo, tam mají jako těch vzorků jako esenciálních olejů, používají jako opravdu strašně moc a já teda
Samozřejmě zkoumám i účinky těch olejů na sobě, protože ono to není jenom o tom pachu, ale to už asi zase trošku předbíhám, že jo, Kačko? Ale možná, když už jsme tam. Já jsem jenom chtěla doříct, že to ředíte v oleji. Že to ředíte promiň. V rostlinném oleji. Tady v tom se to ředí. Jo, promiň. No, že se to ředí v rostlinném oleji. A to je ještě větší halus, protože se to ředí, co jsem pochopila, v mandlovém oleji. A je o něm tvrzeno, že je to olej stálý, nevoný, že je inertní a podobně. To je prostě úplný halus, protože mandlový olej žlukne, mandlový olej je lehoučkej, mandlový olej voní a chutná sám o sobě. A co jsem pochopila, tak se tam nedává žádný konzervant, takže prostě ten vzorek máte za chviličku úplně. Nebo jo, jako našla si, nevím dává? O tom. Ne, jako nevím o tom, ale v případě, že by na nás se díval třeba někdo z toho klubu, tak já třeba bych jako se vůbec nebránila, že mě by to jako trošku zajímalo i jako nějak nakouknout víc, ale jako nějakýho běžného uživatele, jako tam prostě jako je základní sadička, se prodává, takže tam jako já se vlastně jako ani moc jako nedovím, jako co to vlastně je, vím, že je to tam nějaký olej, v tom je to naředěný, já si z toho můžu dělat vzorky, tak spíš jenom právě mě to napadlo, že ono jako... Já, co jsem se bavila s lidma, který jako to takhle používají, tak vlastně jsem se nedostala nikam jako hloubš do nějakých takovejhle rovin, o kterých se bavíme s Kačkou, protože prostě jako ani ti lidi to nevědí. A třeba jako pro mě to byla jedna jako z takový, jako hnedka prostě mi tam zazvonil vykřičník, že jako vlastně, když jsem se tady jako na to dívala, tak říkám, aha, tak tady jako je něco naředěného. A když jsem tam nějak se ptala, tak vlastně stejně jsem se nedopídila tomu, jak je to ředěný. A já jsem si sama jako osobně došla k názoru, že a to je teď konc, ale teda prosím pěkně jako jenom můj názor, tím já jako vůbec jako tady nechci říkat, že je něco dobře, že je něco špatně, protože prostě to se takhle říct nedá, ale já bych vlastně jako to svým psovi jako ani nenabídla, protože jako tam já vlastně jako vůbec jako nevím nic, tam je nějaký olej, v tom je teda jako něco nakapáno, vím, že když to otevřu, tak to prostě za mnou jde a to... Tohle třeba osobně mě se jako úplně nelíbilo. Čímž jako teda, ale jako nechci jako nějak to schazovat, jo, je to jenom nějaká, že pak jsem si řekla, jo, ještě o těch pevných vzorkách, že co jsme se jakoby dobádali a to, tak jsem si jako říkala, jo, tak s tímhle já třeba jsem v pohodě. No, takže jako jo, ta cesta byla dlouhá, zajímavá, ale říkám, pokud někdo se na nás díváte a chtěli byste se třeba podělit, přidat se s náma jako do té diskuze, tak určitě budeme obě rádi, protože mně to zkrátka přijde jako zajímavý téma. Nemůžu si pomoct. Jo, určitě. Já ještě jako mám takovou jako potřebu dokončit myšlenku a pak už ti nechám slovo, protože je tady dotaz od Jany. Další věc, ten rostlinný olej, ve kterém se to ředí, tak tu vůni, ten esenciální olej, mírně fixuje. Fixuje jeho těkavost a navíc fixuje jeho některé chemické složky, protože ten esenciální olej není nic jiného než směs chemických látek. To samé, to, co cítíte z té skořice nebo z toho pomeranče, je směs chemických látek. To, co vám vystříkne do voka, když loupete ten pomeranč, tak jste jenom narušili buněčnou strukturu, ve které jsou ty sekreční buňky a ta silice z toho pomeranče. To vám vystříkne do voka, pálí to jak čert, protože to je prostě směs chemických látek. Oni jsou to metabolity té rostliny. No a... Mě třeba přijde zajímavé, jak různý rostlinný oleje různě fixují různé složky z té vůně. A
Na to se taky chystají nějaký, na to taky chystám nějaký akce, kde to budeme očichávat různě v oleji, v různých olejích a v jiných médiích. No, ale tak, jo, takže jsem jenom chtěla říct, že pro mě prostě pojem, já si osobně myslím, že pojem olejové silice vznikl z neznalosti a z toho, že mám tu silici, což je to v té rostlině a nařadím to v rostlinném oleji a tím vznikl pojem olejové silice, ale jako z odborného hlediska neexistuje. A kdo ví, fakt by mě zajímalo, kde je pravda. Jinak ještě, jak jsi říkala o té Americe a Kanadě, tak mimo jiné tam se čichá esenciální olej libavky. Libavka je asi rok, mám pocit, tady u nás zakázaná. Což je na jednu stranu dobře, protože ten esenciální olej má takové chemické složení, že za prvý je to kontraindikováno s mnoha lékama, za druhý to ředí krev. Je to taková ta vůně, kterou znáte z tygří masky, taková ta nemocniční. A ono to teda je povolený v kosmetice a v různých produktech. A jako součást produktu. Jako součást produktu a ta koncentrace je, myslím, že něco 0,01 až 0,001, něco takového. Nějaký setiny tisíciny, takže to vychází kapka. Ne, počkej, na... Tačko, ona už je zakázaná, ne? Je zakázaný jako esenciální olej, ale já jsem na to koukala a našla jsem, že je povolený v nějakých koncentracích, že na obličej 0,001%, na kůži mimo obličej 0,1%, něco takového. Protože já mám takový pocit, ale teď jako nevím, jestli teda nekecám, ale já mám takový pocit, že když právě jsem byla u Marie, tak se tam kolegyně z aromaterapie jako o tom bavili, protože ten olej je nějak dobrý na bolest, tak se tam některý zděsili, že no, jako bude zakázaný. A já mám takový pocit, že ona říkala, že vlastně jako surovinu ten olej bude jako dál k prodeji, ale že bude muset stáhnout všechny ty produkty, ve kterých je přimíchaná, protože ano. Se to jako nedá nějak kontrolovat. Ale teď nevím, jestli já tady z toho nedělám ano. Zase nějaký filtr. Ne, povídáš pravdu. Libav prodej esenciálního oleje libavky je povolen jo. jako surovina pro výrobu. Pro výrobu vlastně ano. Nějakých... Proto někteří prodejci, kteří se snaží dodržovat veškerou legislativu a jedou lege artis, tak ho mají jenom pro ičaře, jenom pro registrovaný lidi. Kdežto... A ty produkty se musí stahnout, protože tam je změna těch koncentrací. Tak jenom já to zkusím než tak dohledat. A poprosím tě, tady máme dotaz teda od Jany Zemanový. Hezký večer, a proč se čuchá skořice a pomeranč? Není to z dlouhodobého hlediska pro psa škodlivé? Děkuji za odpověď. Jana ještě pak dopsala, nikdy jsem totiž nedočetla pro zrovna tyto dvě věci. Obojí je dost aromatické i pro lidi. Já tam hodím ten původní dotaz a nechám ti to zodpovědět, protože to je na nosvorkovou oblast. A pak se můžeme pobavit teda o tom rozdílu mezi pevným vzorkem a esenciálním olejem. Zase to můžeme vzít z jiného úhlu, protože to tady v tom dotazu je zakomponovaný taky. Já jenom, když si tady čtu ten dotaz, tak se mi vybavilo, když jsme se o tom začali poprvé bavit s Kačkou. A Kačka říká, Ježíši Kriste, a proč zrovna z kořici? Proč jste si vybrali zrovna z kořici? No. Tak já řeknu informace, které mám já, protože si myslím, že ono jako bylo to dost prozaický. Že zkrátka, když k nám přišel nosework, tak právě v Americe se čuchaly ty esenciální oleje. A co vím já, tak naše zakladatelky ale chtěly jednak, aby to bylo dobře dostupné pro každýho, aby to nebylo nějak extra
drahý a aby to nebylo náročné na přípravu, protože ty oleje samozřejmě jako je už potřeba nějak specificky skladovat, jo, ta příprava trošku tam jako tak zabere, takže tohle bylo jedno hledisko a druhý hledisko bylo, že holky se snažily najít něco, co vlastně tady běžně jen tak jako nepotkáme třeba v lese nebo v přírodě. A zkrátka z toho vznikl nápad, že se koupí kusová skořice v sáčku a potom, že třeba jako taky pomeranč, k tomu máme všichni přístup, že když se z toho voloupe kůra, tak dá se to použít taky jako vzorek, protože i ta metodika je inspirovaná vlastně od záchranářů, od celníků, ale jako najdeme tady nějaký vzorek, který budeme my moct legálně používat, protože my jako asi nebudeme si imprintovat nějaký drogy, tabák, tyhle výbušniny třeba, tyhle specifické věci. A vlastně ta myšlenka toho byla, že to má sloužit jako nějaká zábavná činnost pro širokou veřejnost a vybírali se ty vzorky tak, aby byly snadno dostupný všem. Takže tohle, takhle to znám já. Možná, že někdo má ještě další verzi. Pokud ještě někdo k tomu něco máte, klidně budu ráda, když nám napíšete. Ale já mám tyhle informace a ještě potom mě napadá, ale jakože to už jako je moje, že třeba jak když jsem začínala tohle jako ještě čichat, tak jsem říkala, to je úplně super, že se vlastně vybrala skořice a pomeranč jako z hlediska té praktičnosti, protože ono ze začátku úplně na samém začátku se prostě, ještě než to vůbec se začalo nazývat nosework, vznikla nějaká organizace, tak se učili ty psy vyhledávat všechno možné, co jsme potkali doma přes nějaký čaje, kafe, sypký věci a tak, ale jako bylo to strašně nepraktický na ten trénink. Takže z hlediska praktičnosti já teda jako můžu říct, že já jsem vlastně spokojená se skořicí a s pomerančem, protože jako se s tím dobře manipuluje, nemusí se to prostě přidávat tam do nějakých, si pamatuju, že jsme vždycky dávali tam do nějakých bavlněných sáčků prostě ty sypký věci, aby se nám nevytrousily všude po terénu a tak. Takže proto za mě skořice a pomeranč a jako zkrátka už to tak je. A co se týká nějaké škodlivosti nebo neškodlivosti, to si myslím, že se jako začalo řešit, že jo, potom jako nějak někde za pochodu, že jako na první pohled jako na skořici a na pomeranči jako si myslím, že nikomu jako nenapadlo, že to jako mohlo být nějak jako závadný nebo nezávadný a ono jako ještě je ta otázka, kde přesně se dá říct ta hranice toho, co je bezpečný a co není bezpečný, protože my, co se bavíme s Kačkou, tak jako na čem se to má měřit, že jo? Já vlastně, když bych přemýšlela o těch vzorcích z hlediska bezpečnosti, abych si mohla říct, jo, tak tohle to jako je super, tohle v životě žádnému psovi neublíží, tak já asi nenajdu jediný vzorek. Jo, když bych to jako dotáhla, když jako bych to dotáhla do nějaký takovýhle tý a ani jako nejsou známý případy, nevím, jako jo, já jsem neslyšela v této souvislosti za ty roky, co se tomu věnuju u nás, jako by vlastně nic,
na druhou stranu, jako kde kdo jako kdy to prokáže, nebo jako veterinář řekne, no, tak to máte proto, že tady chodíte na tréninky nose worku, tak se tam vyskytnul jako nějaký zdravotní problém, tak to jako jsem taky ještě neslyšela a hlavně jako ta průkaznost, jako kde já to vezmu. Takže co je a co není jako bezpečný, to já teda vám, na to já vám nedokážu odpovědět. Na to nedokážu odpovědět ani já, ani a to, že ty dotazy občas mám, protože vy by jako na jednu stranu argument, ale ten pes to jenom čichá a já na to odpovídám, no, ale esenciální oleje, jejich chemické složení je tak, ty molekuly jsou tak malý, že procházejí hematoencefalitickou bariérou a procházejí do mozku a procházejí mimo jiné do krevního řečiště, třeba těma plícema, který jsou prokrvený. Takže ten pes, i když ten esenciální olej čichá, tak, nebo tu silici, tak se mu to dostává do krevního oběhu. Ale nelze změřit, kolik toho musí načichat. Jakože 6x se nadechne a je to špatně, 3x se nadechne a je to dobře. To prostě nejde, protože tam je i síla nádechu, hloubka, a mimo jiné u pevných vzorků, třeba stáří vzorku, způsob sušení toho vzorku, zpracování, způsob dezinfekce, právě nějak jako vaříte, co jsem pochopila, mimo můžete vyvařit, čím taky změníte to chemické složení a spoustu jiných věcí. Takže na to jako nejde říct, no, co já, co není bezpečný. Já můžu jenom říct, že pro ty workshopy, které máme, ty, já tomu říkám aromatréninky, tak pro ty jsem nakoupila od různých dodavatelů z různých koutů světa z kořice. A téměř, protože on se esenciální olej vyrábí ze skořice čínský, ze skořice ceylonský a ještě je z listu, takže jsou to vlastně jako vždycky tři lahvičky, je to taková triáda skořicová a každý z těch, já tam asi od 6 prodejců, nebo 5 prodejců, takže opravdu toho je hodně a každý z nich na mě kouká a říká, můžeš mi říct, co budeš dělat s tolika s kořicema? A Kačka skupuje z kořice. Jo, já jsem skořicový magnát esenciálních olejů. Mimo jiné je to jako dost hustý, jak je každý úplně jiný. A to právě máte možnost očichat na těch akcích. Nebo to budeme dělat, budeme se učit rozpoznávat chemické složky z těch z kořic. Protože každá ta skořice a každá její část má trošičku jiný chemický složení a do toho se spolu podíváme, do toho trošku pronikneme. A proč si ty aromaterapeuti nebo ty prodejci všichni klepou na čelo? Protože skořice je, když to hodně nadnesu, jako neprodejná. Jo? Protože skořice jako esenciální olej se v aromaterapii používá velice omezeně, používá se ve velice nízonký koncentraci, jakože třeba jedna kapka do 50 ml rostlinného oleje a rozhodně by se, nebo rozhodně si odborní aromaterapeuti nepoužívají třeba pro celotělový masáže a používají spíše pro inhalace a jiný způsoby aplikací, než je masáž. A ještě ke všemu má bambilion kontraindikací a je jako prostě esenciální olej s vykřičníkem a já mám dokonce pocit, že IFPA, pod kterou budu za chvíli spadat, takže ho má dokonce jako na seznamu esenciálních olejů, které se nepoužívají pro lidi. Jo? Nebo není to úplně v souladu. A je to, proč to je takhle, proč je to takhle divný esenciální olej. On je hrozně kontroverzní, protože ta vůně spoustě lidem voní. Ona je velice libá, on je to silný relaxant a zároveň evokuje Vánoce, pohodu, klid, skořici, sušenky, čaj opáté. Je to takový jako esenciální olej dobrý pro aromapsychologii,
ale není úplně ideální pro třeba tělesní účinky a podobně, protože on je velice horký, on prohřívá, on existují a jsou popsány i spáleniny esenciálním olejem z kořice a spáleniny, ať už jako poleptaniny, protože jsou to 100% chemické koncentráty, ale i spáleniny jako horkostní spáleniny. Ono ho třeba můžete potkat v nějakých masážních gelech prohřívacích, tu z kořici. Ale ty použijete jenom za nějakým účelem, poranění svalu a podobně, nebo po zátěži a tak. Já zase nejsem v tomhle kovaná, takže nevím, kdy se ty svaly chladí a kdy se zahřívají. Ale je to jenom nějaká jako omezená výseč, kdy se dá použít a opravdu v absolutně nulový minimální koncentraci a ještě po krátkou dobu ke všemu, jo? Protože nezáleží jenom na koncentraci, na množství, ale i na délce té terapie. A je to mimo jiné, protože z kořice obsahuje skořicový aldehyd, cinnamaldehyd, o které se v tradiční aromaterapii říká, že je to jediný, mimo jiné, je to aldehyd, takže aldehyd znamená, že to není úplně super trupr chemická látka, asi bych to nechtěla popít každý den. A za druhý se v tom tradičním pohledu říká, že skořicový aldehyd se kumuluje v tukových buňkách jater a hrozně dlouho se odbourává. Obecně je to bráno, že je to jako jediná chemická látka, která dělá nějaký problém. Ono jich teda je víc, jakože třeba ještě bergapten a podobně, ale ten skořicový aldehyd je tímhle tím známý. Proto prostě se to nepoužívá, aby se nezatěžoval organismus. A mimo jiné milovníci třeba laté se skořicí nebo s jablečný koláč se skořicí, tak jistě víte, že když se to se skořicí přežene, tak je to hořký, je to hnusný. A to dělá právě ten skořicový aldehyd, že to je hnusný. A sami asi víte, že tu skořici třeba nebudete dávat lidem, kteří jsou hodně jako rozohněný. Ona jim ani nechutná. Jo? Mě skořice voněla nechutná. Protože zvedá ten můj drive a tu moji energii a já už se pak dostávám někam úplně do výbuchu sopky. Takže já se třeba laté se skořicí nedám. Ale lidi, kteří jsou zimouřiví, kteří jsou takový jako prochladlí, tak si rádi dají laté se skořicí, protože potřebují trošičku zahřát. Takže ono to má svůj význam. Skořice je jako dobrá, ať už jako koření nebo jako esenciální olej, ale musí se s ní jak šafránu, prostě trošku. Tady platí, že méně je více a platí, že co je přírodní, není bezpečný nebo není vždy bezpečný. No a pomeranče, tak obecně citrusy, to je další kapitola sama pro sebe, ale tam spíš třeba já nevidím ani riziko u esenciálního oleje pomeranče v účincích. Dobře, pominuli, že pomerančový esenciální olej je dobrý čistidlo motorového oleje, tak pokud toto pominu, pokud toto přejdu, tak ten esenciální olej není vůbec trvanlivý. On je strašně křehký a velice rychle se kazí. Takže jakmile prostě taháte lahvičku po venku a mění se podmínky, slunce, teplo, chlad, kapsa a podobně, tak ho můžete za 2, 3, 5 měsíců vyhodit, protože prostě změní své chemické složení. A mimo jiné, abyste dokázali rozeznat svým vlastním nosem, jestli ten esenciální olej pomeranče je v pořádku nebo už je zkažený, tak to taky se naučíme na tom workshopu nebo když se uvidíme. Protože já mám jeden vzorek, který je hnusný, už zkažený, a skovávám si ho právě proto, abyste si udělali, když to řeknu, imprinting toho pachu do svojí čichový banky. Já jsem se tady začetla do celulitidy, já vám to pustím taky ten dotaz a mně už jede v hlavě receptura na celulitidu, aby to kačka nemusela řešit s kuřicí.
tak proto tady řeším baňku a buňku. Lení. Hele, jak jo, jsi říkala, no. Dokončím. Já zase mám pocit, že tady všechny straším a že jsem tady zase katastrofický scénář. No právě, scénář. Já už tak jako to musíš trošku naředit. Jak jsem se jakoby tady zase nadechovala. A my jsme to jako zase trošku vyklidnili, protože Kateřina v tomhle tématu je ten odborník na chemii a na nějaký takový analýzy a my tak celkově v naší spolupráci. Já často potom působím jako ta opečovávající a sklidňující složka. Jo, já to zapálím a ty to uhasíš. Já to pak někde trošku hasím, protože sama já, když jsem přišla ke Katce, tak jsem byla úplně jako velmi citlivá, vždycky jako mě to všechno jako úplně strašně vyděsilo, jako ježišmarja, ale v podstatě jako ono je to totiž jenom o tom, my tady nejsme od toho, aby jsme někoho strašili, nebo aby jsme někomu říkali, co má nebo nemá čuchat, ale mě osobně přijdou vlastně ty zkušenosti nabitý a co já mám i na sobě, tak jako je to fajn, protože se dají jako poskytnout ty informace a vy si potom s nima nějak můžete naložit ten názor, si samozřejmě jako můžete udělat sami, protože co není už jako přínosný nebo akceptovatelný pro mě, tak ale jako někdo jiný s tím může být úplně v pohodě a zase naopak, jako když já řeknu, ale ježiši, tohle je úplně v klidu, to jako, to se nemůže jako nic stát, prosím tě, jako co tam pořád hledáš, tak to jako ještě neznamená, že vy jako majitel toho psa prostě řeknete, jo, no tak jako jasně, ale žalová to říkala, jako, že to jako je úplně v klidu. Nemusí to tak být pro vás, to jako v klidu vůbec, jako vůbec nemusí být. A právě na tom aromatréninku, který víceméně Kačka vede u mě ve cvičebně, tak si myslím, že tam je právě strašně zajímavý to, že my tam jednak máme ty pevné vzorky, několik druhů, protože jako víme, už jsme slyšeli, skořice jako taková není jenom skořice, je víc druhů skořice. Pak i my v těch pevných vzorkách samozřejmě chceme mít co největší variabilitu, takže máme jako taky ještě ty různé druhy skořice z různých zemí, od různých dodavatelů, různě skladovaný, různě prostě podvolených, jo, já jsem takový sběratel. Takže je tam jenom tohle a teď jako ještě, když si k tomu představíte, že Kačka tady říká, že ano, ještě jsou ty esenciální oleje a můžou být od různých dodavatelů a nějak se liší a má to nějaký chemický složení, tak jako to jsme rázem, tyjo, wow, a můžeme tam jenom vlastně jako sedět a hodinu jako si pročichávat a mně to přijde fakt jako strašně zajímavý si to jakoby vůbec očuchat a sami si to zkusit, kolik vlastně toho existuje. A pak ještě ano, já jsem se úplně vyděsila, že vlastně chemické látky, pane bože. A teď jsme se začali bavit jako o tom, kolik čeho, jako v čem je a že tohle jako může být různý. Takže jako ono to úplně jako zase ještě dá nový pohled tady na to všechno. A za mě jako to... Já se tak jako by bavím, co je pro mě přijatelné, jestli jsou lepší vzorky nebo nějaký silice nebo teda esenciální oleje a jak to na kapu a neřeším už nějak jako jestli pes čuchá tyjo, 4x denně, 5x denně jednou za měsíc. Ale jako velmi třeba tady to mi pomohlo udělat si názor tady v tom, s čím jsem OK a s čím už ne. A určitě jako právě se tam dotýkáme, určitě se tam dotýkáme různých témat, ale už jenom to, že můžete přijít a někdo vám ukáže ten pohled,
že toho existuje víc druhů a co tam jako je za složení a že jako něco může mít nějaký účinky, tak si myslím, že je velmi, velmi praktický k tomu, aby se přestala šířit nějaká panika, že Ježíši Kriste, Pane Bože, ale jako vy v tom nosvorku čucháte z kořici, no to je strašný, to já v životě nosvork dělat nebudu, protože to pro mě není přijatelný. A nebo zase Ježíši Kriste, jako to je prostě jenom nějaká tady zase bublina, někdo jako si někde přečetlo, že skořice škodí ve větším množství lidem, to znamená, že je smrtelně nebezpečná i pro psy a v životě jako já bych tohle jako dělat nešel. Tak tady vlastně pro tohle vznikl si myslím ten workshop, aby vlastně si každý mohl udělat nějak ten obrázek sám a dostal informace k tomu, nějak si to prostě, nějak si jo, to uzavřít. Hele, určitě, protože mě to hrozně rezonuje s tím, co poslední dobou potkávám v posledních letech a hrozně mě to irituje. A to je prostě jako pravda pseudoautorit. My vlastně jsme jako vychovaný v tom, mě k tomu přivádí moje dcera, protože já jí chci už od malička vytvářet možnost se rozhodnout a vědět, proč a jak se rozhoduju. A funguje mi to, ale musela jsem si otevřít téma slepé důvěry pseudoautoritám, jak tomu říkám. Protože to, že vám učitel ve škole něco řekne, tak ale to vůbec neznamená, že to musí být pravda. Nebo že vám lékař něco řekne, vůbec neznamená, že to tak musí být a že to nejsou jiné cesty a nejsou jiné alternativy. Třeba mnoho žen, které se připravují na porod, tak tohle téma je velký téma. Jo? Kam vlastně nás ti lékaři dokážou zmanipulovat proto, aby to bylo pro ně komfortní. A tohle to máme ale všude. Tohle máme školství, zdravotnictví, rodina. Já jsem dneska odvážela dceru na hlídání a já jsem tam přistoupila maminka s dítětem, malá, dvouletá holčička a ona ji tak vydírala a manipulovala a mě se z toho chtělo zvracet. A já jsem prostě na to poslední dobou hodně jako citlivá, se mnou to hodně rezonuje a já úplně nesnáším větu, ale on mi to řekl trenér. A já na to odpovím, a když ti trenér řekne, že máš skočit z okna a ty s tím nebudeš v pohodě, tobě to bude vadit, tak to uděláš, protože ti to řekl trenér. Vezmu psa na záda a skočím. Tím se vyřeší můj problém. Přesně tak, jo. Protože prostě všichni máme svobodnou vůli, všichni máme svoje já a všichni jsme zodpovědní sami za sebe a za toho svýho psa a že nás jako trenér řekne, tohle dělej, to je dobrý, tak ale to vůbec neznamená, že to musí být dobrý pro vás a pro vašeho psa. A vy máte právo říct, ale mně se to nelíbí, ale já to dělat nechci, ale já to chci dělat jinak, zkusme najít jinou cestu. Ale abyste tohle dokázali a byli v tom jako kompetentní, byli v tom usazený, tak musíte mít informace. A ty nezískáte tím, že budete poslouchat úplně všechny. Já taky neříkám, že mám ve všem pravdu, ať se snažím, a vypadá to, že ne, ale já se snažím vám jako nepřidávat svoje názory. Ono to teda vypadá, že je přidávám, ale já se snažím vám předat své znalosti a své zkušenosti a dovést vám k tomu, abyste si ten závěr udělali taky, jaký vám bude vyhovovat. A jestli se rozhodnete se psem čuchat z kořice takhle z lahvičky 3x denně 20 minut, tak to dělejte. Já bych to nedělala. Za mě je to hazard s jeho zdravím a s vaším taky. Ale to je můj názor, který je založený na mých znalostech, mých dovednostech a mých zkušenostech. Jestli chcete, já vám jich kus předám a vy se pak budete moct rozhodnout, jestli to dělat budete nebo nebudete. Ale když nechcete, tak já se můžu na uši stavět a vy to stejně nebudete slyšet. Jo, takže a to je prostě ve všem, to je v každý oblasti. Takže za mě přichází nabídka, pojďte získat informace, které běžně nezískáte, kor v oblasti kinologie je nezískáte, protože tam nejsou, a
pojďte nad tím přemýšlet. Pojďte zapnout mozkový buňky, když to řeknu úplně hnusně, zvedněte zadky ze svých bublin, pojďte, přijďte, vyslechněte, můžeme se pohádat, můžete si zaklepat na čelo, Ježíš, ta Michálková je blbá a je to v pořádku, já s tím problém nemám. A dělejte si dál, co chcete, anebo taky můžete si říct, aha, a co tam je ještě, a jak to teda je, a hledejte, ptejte se různých lidí, z různých oblastí, z různých oborů. Protože jenom když ty informace budete mít, tak se ten názor můžete udělat. A mimo jiné, vy ho můžete změnit. To je jako další věc. To je další vaše právo a jedna ze svobod. Vy můžete měnit své názory. Já jsem taky změnila svůj názor. Já jsem taky měla problém s pevnou skořicí a s pevným pomerančem. V okamžiku, kdy jsem si dohledala procentuální obsah silice v pevném vzorku, což teda byl jako výkon, ale povedlo se mi to. Stejně je to jako odhadovaný, ale povedlo se mi to, protože kořenáři vám to neřeknou, kořenáři vám to nezajímá a žádný jiný zdroj, kam jít zkoumat, kolik je procento, jak koncentrovaný vlastně ten pevný vzorek je, to se nedohledá nikde. Tak v okamžiku, kdy jsem to dohledala, tak jsem usoudila, že to opravdu asi bude bezpečný z mýho pohledu a to jsem dost pes na tu bezpečnost, tak jsem usoudila, že z mýho pohledu to bude bezpečný a že se to klidně můžete v klidu čuchat. A dokonce i když ten vzorek vám ten pes sní, tak mi to nevadí. Samozřejmě pokud nechroupe takhle kůru z kořice jako po večerech u telky, jo, to asi jako v pohodě nebude, to by ba naopak spíš mělo být a proč to ten pes žere? Protože z principu aromaterapie pro psy existuje takové odvětví, což je dobrovolný samovýběr, samodetekce a správně podle chemického složení by od té skořice ten pes měl odcházet. Zdravý pes, který je v pohodě, nemá důvod pro to, aby inhaloval nebo pojídal skořici či pomeranč. V okamžiku, kdy potřebuje využít těch chemických složek ke svému ať už zlepšení zdravotního stavu nebo psychické pohody, tak v tu chvíli to ten pes bude dobrovolně vyhledávat, dobrovolně čuchat a případně i vojídat a pojídat a olizovat. A pro vás je to informace, že to dělá a máte zkoumat, proč to dělá a ne, ježiš, ten pes je úplně blbej, on mi ten vzorek žere. To je za mě tak povrchní, protože v tu chvíli vy jako vůbec neřešíte, co se tomu zvířeti děje a proč to chce, ale řešíte, že máte blbě nastavený trénink, protože vám to ten pes žere a že ten pes je blbý a bla, bla, bla. A třeba tady ten tlak vytváří to, že ten pes potřebuje tu skořici využít jako relaxant a proto si jde a slupne si ten vzorek, protože se prostě potřebuje hodit trochu do pohody a jiný nástroj v tu danou chvíli nemá. To jsem se zase rozhodněla. To jsi se teda rozohněla jako velmi, velmi, velmi. No, fuj. A mě je horko normálně. Ha. Jo, ani nemusíš inhalovat skořici. Tak, mě stačí pomyslet na to, co se děje v tom světě pejskařů, nebo to, jak se to tlačí na výkon. A já vám ještě jako rozbiju domeček z karet úplně, protože v okamžiku, kdy vy toho psa vypsychujete, a on potřebuje využít a ví, že tam ta skořice je a ten relaxant tam někde skovený je, tak on vám ho třeba najde mnohem rychlejc, protože se k němu potřebuje dostat a potřebuje ho nainhalovat. A teď jsem vám vlastně řekla návod, jak zvýšit výkon, že jo? Tak, jo, ale děkujeme. Ano, budeme uvádět psy cíleně do stresu a tím se nám zvýší pro nose work klientela, protože nose work mimo jiné je i pro sklidnění, že jo? To je zase z toho prostě jsem zase rudá někdy já, protože prostě jestliže hledáte nějakou aktivitu na sklidnění psa, pak nose work jako 100% zabere. A, což jako taky není úplně tak, když se nad tím zamyslíte, tak prostě jako ono to jako taky není úplně takhle. A přesto se s tím setkávám hodně, hodně často, protože já potřebuju toho psa sklidnit, tak nejlepší věc, co mě napadla, jako je jedině nose work. A já neříkám, že tyhle účinky jako nose work nemá, ale jako pojďme si říct, že zase jako není to úplně vše z pása.
Jako všechno, jak tady o tom mluvila, jak tady mluvila Kačka před chvílí o tom. Ale Já jsem zase otevřela aroma psychologii z Sakova. A protože jsem z toho teď kože čerpala a mimo jiné tam je z kořice, oni uvádí jako silný stimulant. Hmm. Slabý relaxant, vysoký adaptogen a silný stimulant. Tak a posluchači teď budou mi za úkol zjistit, co to je stimulant, relaxant. Adaptogen, jo, protože to je mimo jiné jako něco, co já přesně jako pak jsem hledala, protože říkám, ale Ježíši Kriste, no, tak nějaký účinky jako na psychiku, no, tak my jim to nepatláme na tělo a nějaký účinky na psychiku a to jako nemůže mít vliv a tak a jako od té doby přesně, co jsem se ponořila a tady do toho. A tak zase jako se udělala jsem si jako nějaký jiný názory a tak, ale jako vím, že zrovna tyhle tři a ano, bylo to v souvislosti s panem Sakovem. Pan Sakov je průkopník. Protože pan Sakov tohle používá velmi často, takže pokud nechceš to tady, nechceš nám tady dělat osvětu, tak vřele doporučuji v rámci umění pracovat s informacema se tady na to podívat a v klidu si popřemýšlet, co to tady ta Katka vůbec řekla. Protože To je totiž výborná věc. Vedoucí pak právě k tomu, jak vlastně můžete pracovat s těma informacema, který třeba Kačka potom tady přidá, protože jako za mě já nepůjdu skákat teď konce jako z okna, že v aromaterapii esenciální olej z kořice je úplně jako něco, Ježíši Kriste, pane Bože, jako a na co to chceš, díky, jako to se prostě zase jako úplně tolik jako nevyleješ těch lahviček, že jo, v praxi. Tak já z toho jako nepůjdu skákat jako z okna, nebo jako nebudu tady jako končit okamžitě celý trénink, ale jako přesně půjdu si o tom něco zjistit, půjdu se podívat, jakou koncentraci se tam používá, co já vlastně s tím psem dělám a jaký teda mám radši třeba přejít na pevný vzorky, nebo zase naopak jako z pevných, ne, jako ty mi nevyhovujou, chci přejít na esenciální oleje, ale jako jdu si k tomu hold jako něco zjistit. A můžu vám říct, že co se týká těch esenciálních olejů, tak asi nikdo jiný než aromaterapeuti jako tady v kinologii prostě jako vám neřeknu, nebo nevím, já jsem se s tím nikdy nesetkala. A co se týká jako pevných vzorků, já jsem jako nikdy jako taky k tomu jako nic moc nenašla. Takže jsem ráda za tyhle ty naše diskuze. A ano, ten message je takovej, že jako zase úplně jako neskákejte z okna. Protože to, že ze skořice esenciálního oleje, když použijete špatně, můžete mít jako nějaký popáleniny, tak to neznamená, že okamžitě teď konce jako se přestanu dělat nose work, byť teda čuchám nějaký silice. Přesně tak. Já dokonce i používám skořici v terapii pro klienty. Ale je to o tom, kolik, jak a jak dlouho. Vůbec to není o tom, že skořice je metla lidstva, která zdemoluje a zničí lidstvo. Ano, jsou známý případy selhání jater ze skořicového koláče. Ano, jsou. Tak já to uklidním, že přijdeš s koláčem, tyjo. Ne, jsou známý případy. Ale to, že nějaký jeden člověk někde na světě ještě ke všemu s nějakou diagnózou nějak reagoval na nějaké množství skořice, přece vůbec neznamená, že je skořice něco, k čemu si čuchnu a okamžitě umřou. Že? To vůbec ne. Ale abych to mohl používat ze své optiky bezpečně, tak ale musím mít informace. Musím mít vědomosti. Mimo jiné plánuju i seminář na adaptogeny, relaxanty a stimulanty. Takže neboj, aby se to vysvětlilo. Protože si myslím, že vy moji kurzisti
Já mám kurz aromaterapie pro psy, je to online kurz a bude se ještě letos opakovat, teďko jsem ten letní nebude, protože nestíhám, ale na podzim bude, takže se můžete přihlásit a kdo byste chtěl, tak mi klidně už napište, já se vás napíšu do seznamu, ale vy potřebujete praxi a potřebujete právě rozšiřovat své znalosti, protože aromaterapie pro psy nekomerčním způsobem, to znamená bez cíle produkt, účinný produkt, tak to tady nikdo nedělá. Nebo aspoň o tom nevím. Pokud moje informace jsou správné a vnímám to tak, tak jsem jediná, kdo se tady v republice věnuje psům, bez toho, aniž by mým cílem bylo prodat aromaterapeutický produkt. A to je další věc, protože aromaterapeutické produkty se vytvářejí tak, aby byly účinné a aby byly pro co největší škálu klientů a fungovaly a dobře se na tom stavil marketing a dobře se to prodávalo. A není tam vůbec hledisko bezpečnosti, anebo je to jenom pseudobezpečnost. A navíc vystudovaný aromaterapeut jsem tady jediná. Tak, ale to se tady už nebudu dál kasat peříčka. Ale tím chci říct, že pokud chcete informace, tak běžte k aromaterapeutům lidským a běžte k aromaterapeutům vzdělaným. Protože v lidský aromaterapii, v lidský oblasti je minimálně 30 lidí, před kterýma já smekám klobouk, protože si myslím, že vědí, co dělají. A to si myslím, že je docela dobrý číslo na to, jak je to malý rybníček a jak je to šedá zóna zákona. Jo? Myslím si, že takových 30 odborníků tady bude, který, když vám něco řeknou, tak to opravdu je na základě znalostí, dovedností, zkušeností a studia. A pak běžte za kinologama a pořešte si tu stránku toho psa a toho výcviku, toho nouseworku. A pak si sedněte a všechno se zamyslete a promyslete a udělejte si svůj vlastní názor. Tak. Hauk. A hned mi tam skočilo. A ono je to práce a já na to nemám čas a to znamená a blá, blá. A ono to znamená se třeba jako zeptat i víc lidí a tak, ale... Tohle je třeba téma, musím říct z vlastní praxe, že jako defaultně se na to lidi neptají. To je to, jak jsem říkala, já jsem začala dělat nosework, tedy jako jsem z toho úplně byla nadšená, jaký to má možnosti, jaký vlastně to má pozitivní dopady, jak je to vlastně super. Stala se z toho činnost, která mě chytla, u který jsem vydržela víceméně dodnes, což jako je jediná aktivita se psem, která mě už jako takhle opravdu provází, protože já jsem nedokázala u ničeho jako vydržet, ale jako a priori mě to jako nenapadlo, prostě je to tady takhle bylo. V tom sportu se jako tohle čuchalo a mě to úplně nenapadlo. Pak občas jako tím, že ono to má taky jako nějaký vývoj. Jo, ono je taky pravda, jako že za 30 let zase jako budeme vědět třeba víc, budeme mít víc zkušeností, budeme mít jako třeba i nějaký průkazní věci, jako nevím, jo. Ono jako je ještě nutno si říct, že jako tohle tady není jako úplně dlouho a je to s pěkným záměrem, ale jako zkrátka ono prostě, jo, ono vás to nenapadne, ale když už potom někde slyšíte nebo vidíte, protože většinou lidi, který začnou řešit, jestli vlastně je to OK, že pes čuchá z kořici, tak za mnou přijdou a je to na základě toho, že někde něco slyšeli, že je to nebezpečný. No. A já na začátku, jako já jsem taky nevěděla, co mám těm lidem říct.
Jo, ono, jako i tohle, jako vlastně pak bylo něco, ty zkušenosti, to bylo, že jsem začala se jako víc zajímat, pak ano, já sama jsem se začala ptát hodně v momentě, kdy jsem teda se seznámila trošku s aromaterapií, takže jednak jsem hledala pro sebe, druhak jako občas se mě někdo zeptal a já samozřejmě potřebuju mít nějaký názor, abych ho lidem mohla říct. Takže pokud ve vás hledá nějaký červíček nebo máte nejasnosti a nechcete to být, že tak tady to říkala Mařka a je to špatný, a nebo tady zase můj trenér, ale jako říká, že je to úplně v pohodě a já vlastně nevím, co jako si mám teda vybrat a jestli jako je to dobře, jestli jako vůbec mám ten nosework dělat, tak za mě jako tohle je výborná cesta. Přijdete si to poslechnout, najdete si jako nějaký informace a ono vám to potom tak jako hezky zaklape a myslím si, že si potom ten názor uděláte a on hlavně bude vyhovovat vám, on bude váš. Mně to totiž jako strašně moc pomohlo, kdy se to jako celý ustálilo a zaklapalo. A vlastně já jsem zjistila, že to jako je v souladu s nějakým mojím přemýšlením, s mým přístupem a s mojí prací s klientama, tak mě se strašně ulevilo. Protože já teď jako nemám problém říct, ano, jako pevní vzorky jsou za mě OK, tady esenciální oleje, abych je čuchat nešla, ale nezakazuju to. Každýho věc. Tak mě k tomu napadlo, když Mařka řekne, že je to OK, nebo Mařka řekne, že je to špatně, že to dělat nemáme, tak mě by zajímalo, kolik lidí se zeptá proč? A na základě čeho si k tomu přišla. Nebo proč? Vysvětli proč? Mi to. Ano, to máš pravdu. Kde si to zjistila? Jak si to zjistila? Protože Mařka může říct, no zeptala jsem se Blaženy a Blažena mi to řekla. A Blažena má vždycky pravdu. Blažena má vždycky pravdu a Blažena zahlídla nějaký komentář někde. A my už nevíme, jestli Blažena zahlídla komentář, jestli Blažena potřebovala prodat, tak řekla, že je to bezpečný. A nebo jestli Blažena studovala, anebo se zeptala studovanýho a jestli Blažena vůbec ví něco o mimo jiné třeba těch účincích nebo chemii. To je jedna věc, co mě tam zarazila, nebo tak jako zarezonovala. A druhá věc, a tu jsem zapomněla, protože koukám na čas a už tady se začíná na mě trošku jako tlačit čas, protože budeme muset končit. Takže pokud máte nějaký dotaz, nebo vám něco rezonuje, nebo byste nás třeba chtěli jenom pochválit, jaký jsme úžasný a co vám tady předáváme za informace, tak napište. Myslím si, že nás to obě dvě potěší. Já jsem nadšená, když... Já si myslím, že budeme jako ještě pokračovat, protože mě tam teď jako vylezlo asi jako další zase jako pepě témat, ke kterým jako jsme se vůbec nedostali a že vlastně nám někdo může jako napsat, že jsme toho v podstatě jako vlastně dneska jako moc neřekli, protože my jsme tady nakousli různý věci a různý témata, různý úhly pohledu, což jako za mě je fajn, ale jako ano, ono dá se to rozebírat dál, že jo, protože tam jsou jednak, ano, jsou tam nějaký účinky, dejme tomu jako na psychiku, nějak jsme se vůbec nedostali rozdíl mezi těma pevnejma a esenciálníma olejema, teď ty esenciální no, oleje dostali, ale kdo... používají. Kdo jako není, jo, kdo chtěl, tak to tam slyšel, ale tak, to víš, moje tak. Pečující já by potřebovalo to tam jako ještě. No jo, jenže já to jako zase nebudu takhle dávat na zlatým podnosu, tady to máš a to je dogma, tomu věř. Ne, musíte ty hlavy zapojit. A jako ten, kdo to chce slyšet, tak už za tu hodinu, kterou tady vlastně, nebo hodinu a půl, kterou tady plkáme, fakt jako žensky plkáme, tak dostal spoustu informací a minimálně spoustu udiček, kudy má začít přemýšlet. A teď už je to jenom o tom, jestli opravdu chcete, anebo jestli děláte, že chcete. Protože jestli opravdu chcete, tak musíte udělat nějaký akční krok.
vygooglit, zavolat, napsat, přihlásit se, zeptat, podívat se, doptat, nevím, cokoliv. Poslechnout si to třeba znova, ten hovor, ten rozhovor náš. A jestli jenom děláte, že vás to zajímá, tak řeknete, ale oni tam nic neřekli. Oni mi vlastně neřekli, jaký je ten rozdíl mezi tou skořicí a tím pevným vzorkem a tím esenciálním olejem. Řekli. Akorát to chce přemýšlet. A ještě vám zamotám hlavu, ještě existuje hydrolát. A tím vás úplně rozsekám. Přesně tak. Tím jsme se jako ještě vůbec nedostali a ano, jako ještě máme hydroláty, který, jo, to je super kapitola a je to super kapitola i za to použití, protože já jsem to začala testovat se svými psama a byla jsem velmi, velmi překvapena, kde se pohybujeme, pokud psovi nabídneme hydrolát. Počkej, položíme vzorek v podobě hydrolátu. Ano, dle no, nabídneme hydrolát řádu. Je úplně, ano, ale pokud... Nabídneme ano, hydrolát, je pravdu. Moje aromaterapeutický nabídneme pojem. Hydrolát, je tady nějaký teďkon zase pozůstatek z toho, že teďkon se účastním kurzu aromaterapie pro psy, ale ano, myšlenka byla ta, že... Položím vzorek hydrolátu. Položím, vlastně jako přichystám si vzorek z hydrolátu a nechám ho psa vyhledávat. Protože my víme už z praxe, že pevný vzorky, pokud je pes naučený na pevný vzorky, tak ty silice nebo oleje, nebo prostě jak tomu každý řád říká, tak najde většinou v pohodě, nemá s tím problémy. V podstatě, to si troufám, jantar, poupám, v podstatě si troufám tvrdit, že to bych možná našla i já. Ve většině případů. A obráceně už to bývá problém, pokud my používáme hodně malý vzorky s malou koncentrací toho pachu, tak tam třeba jako už to nějaký potíže trošku činit může. No, a potom se nám tady ještě objeví hydrolát. A to si můžete vyzkoušet, ano, to si jako můžete vyzkoušet u mě, a nebo právě v tom srpnu na tom konopáči, na té akci, kde si právě tam s tím budeme hrát, protože si myslím, že většině z nás přijde jako automaticky, že jasně, no, tak on to zná, on to tam prostě, ať mu tam položím, co mu tam položím, jako tak to přece najde. Můžete si vyzkoušet, jaký to je. Protože mě samotnou zarazilo, co jsem zjistila já, když jsem si očuchala všechny katčiny lahvičky. Od té doby já strašně ráda čuchám i tady ke vzorkům pevným, co mám doma, takže tady neustále očichávám. Dokonce i když zakládám vzorek, tak já už automaticky šup, strkám to k nosu. A taky to nese svoje ovoce, protože ty už máš ten nos tak rozčichený a máš takovou čichovou banku, že jsi schopná poznat rekonstituent od čistého esenciálního oleje. Takže má to svoje ovoce a hlavně, jak čucháš hodně, tak i ty proteiny tam zůstávají, takže prostě si to pamatuješ. No, to je... No. Jo, ale jako je to super. Já teď vždycky říkám, že u mě už nečichají jenom psy, ale už i já jsem takovej čichač teď, protože buď to čuchávám nějaký lahvičky, nebo tady v skořice a pomerančový kůry. Ale jenom ještě poslední věc, jenom co mě napadá, že jsem chtěla pozdílet právě tyhle ty zážitky a ty osobní zkušenosti. Tak jak Kačko si tady říkala o tom, že ty máš esenciální oleje toho pomeranče, který už je zkažený, že tam máš tu lahvičku a můžeme si to porovnat s tím čerstvým. Tak
Já jsem teď na táboře, když jsem byla, tak jsme na konci měli takovou soutěž a já jsem tam nechávala čichat lidi. A bylo třeba zajímavý i sledovat, co si kdo vytáhl za látku, protože oni to měli v takových těch krabičkách, neviděli, co tam je a měli to analyzovat vlastně čichem. A já jsem chtěla, aby vybrali teda skořici a pomerančovou kůru. A ta koncentrace nebyla jako nějak extra veliká a já jsem použila ale čerstvou pomerančovou kůru z předchozího dne a bylo zajímavé sledovat, že někteří lidi právě mi říkali, Ježíš, tyjo, tohle to jako úplně jako hrozně páchne, fuj, dali to pryč. Někteří řekli, Ježíš, no, tak tyjo, to je jasný pomeranč, tohle to. A pak nějaký, tyjo, to je jako pomeranč, ale jako je to úplně jako nějaký, jako vlastně jako strašně divný. A já jsem tam seděla a říkám, tyjo, ale to je vlastně fakt krásná simulace toho, co dělají ty psy, protože ta látka toho pomeranče, ona tam jako ještě byla, ale už tam bylo přimíchané něco jiného. A to vlastně, když se do toho zahloubáte a v souvislosti s tím, co tady říkala Kačka, tak vlastně ono se to děje taky. Oni prostě to není jako jenom z kořice. Jsou to různé látky a záleží pak, jako, my nevíme, co ten pes přesně jako se z toho vytáhne. A stejně tak jako ty psy, prostě některý ty lidi jako na první dobrou, jo, to je jasný pomeranč, některý lidi prostě jako říkali už ne, to nemůže být pomeranč. Ono, to je mimo jiné způsobený u lidí i tím, jak moc jsou vědomě odpojený, či nevědomě odpojený od svého nosu, což my umíme, se odpojovat od svého těla a od svých smyslů. A pak je to o tom, jak ten člověk jako takový ten pomeranč potřebuje, protože je ten otisk toho, co cítíme, je hodně propojený s naším limbickým systémem. Takže je možný, že ti lidé, kteří potřebovali ke svému životu momentálně pomeranč, měli vyšší úspěšnost v detekci pomeranče, než ti lidi, kteří ho nepotřebovali a ten mozek jim jako nespojil tohle pomeranč. Uhum. Protože vlastně tam musí dojít k tomu, že v jeden a daný okamžik se ti čichový vjem spojí s vizualizačním procesem a to pak ti teprve většinou spojí tu výslednou vůni. Ono totiž ještě, tím jak jsi to měla v krabičkách a oni to nevěděli, tak pro lidi je strašně těžký spolehat na svůj nos. My jsme se to odnaučili, my už to neumíme. My jsme to dřív uměli a my už to neumíme. A v okamžiku, kdy k tomu nemají ten vizuální vjem, kdy to nevidějí, tak jejich mozek automaticky začne vytvářet projekci toho, co cítí. On to začne vizualizovat, ten mozek. Je to normální, protože 90-80% vjemu máme optických, máme, vidíme. A proto ten náš mozek má error. On to cítí, ale nevidí. On si to neumí spojit. A v okamžiku, kdy to ty lidi potřebují, protože pomeranč má úžasné vlastnosti, tak jsou úspěšnější tady v tom. Protože prostě to ten mozek víc potřebuje. Když to řeknu úplně jednoduše. Jo, takže to je pohled tady z té tvojí strany a já jenom ještě, aby se to tady uzavřelo, protože ještě přidejme si tam ten pohled nějakého toho tlaku, nějakých strategií a podobně, protože já pak, když jsem se s některýma lidma bavila, tak jako jo, to bylo jako by přesně ještě o tom, jo, že ještě zase, jak kdo měl přístup, jak kdo prostě to chtěl jako i rychlejš na čas, takže ještě ke všem těmhle s těm složkám, a to máme u těch psů taky, že jo, jako my na ně můžeme vytvářet tlak, my jako můžeme jako je dost ovlivňovat, ovlivňujeme je jako lidi, záleží kterým způsobem a jakoby finále pak je to velká alchymie, ale je to jako strašně zajímavý a mě i tohle baví
vlastně jako pozorovat. Já jako by při těch trénincích jako se snažím právě i s lidma a jako o tomhle s tom hodně mluvit, dávat jim tam jako nějaký vhled, aby tam mohli vidět víc věcí, než jenom to, že prostě ten pes ví, co má hledat, tak to najde. Tak to jenom, abych já za sebe uzavřela takový trošku ten zase trenérský pohled, že já jsem primárně trenér. No. Jo, a hele, mě třeba teďko vlezlo do hlavy ještě to, že vypoužívat nějaký negativa, že jo, nějaký jako falešňáky. Nějaký pachy, na který ten pes reagovat tak, nemá. Tak, tak. A potom by se taky dalo vyprávět. To já mám vlastní zkušenost, já vím, kam narážíš. A mě tam zarazilo, my jsme se o tom jednou bavili a to je tak jako ohromný velký téma, na který si myslím, že uděláme special vysílání nebo nějak zakomponujeme někam, protože ty falešňáky, který, ten případ, o kterém jsem povídala ty, tak tam bylo přidaný další koření jako negativa. A už se evidentně nikdo nezamýšlel nad chemickým složením toho koření a nad tím, jestli má psa naučenýho na chemickou látku A nebo B. A slyšela jsem, nebo to, co jsem pochopila, tak ty psi označovali to dané koření jako výsledek, jako správný vzorek. A já řeknu to asi na rovinu, nebo tak nějak jako nebudu chodit okolo horký kaše. Nemůžeš. Buď to ten pes z té skořice čichá eugenol nebo cinnamaldehyd. A vy jste měli, nebo tam v tom případě byl falešňák bobkový list, vavřín, a bobkový list obsahuje eugenol. A evidentně ta fena, nebo ten pes, byl naučený na to hledat v té skořici ten eugenol, který tam v nějakém procentu je zastoupený, a nebo ho vnímá ten eugenol v tom, tak proto ten vavřín, ten bobkový list označila jako vzorek, nikoli falešňák, protože našla tu stejnou chemickou látku. Z pohledu nosvorku je to úplně špatně. Úplně blbě a psa přesvědčujete o tom, že je úplnej debil, ano, jak to, že označil tohle, když to označit neměl. A z mýho pohledu, chemie aromaterapeuta, ten pes je geniální, protože on ve dvou bylinách poznal stejný konstituent a označil ho. Za mě genialita. Hele, to byla moje Jasmína, ale já pak jsem se s tím setkala ještě jako i u nějakých klientů, ale byla to moje Jasmína a já samozřejmě jako trenér jdu a říkám, tyjo, to jako není možný, tak ještě o to víc jí to tam rvu, že jo, jako a negativum, jo. Víc ještě jí to přidávám do těch terénů, ale protože jako ona fakt už mi to značila tak jako tolikrát a tak přesvědčivě, že jsem přišla za tebou, mě to teda samotnou nenapadlo, ale minimálně už mi prostě bylo divný, že jako tyjo, ty jako, to, ona je tak přesvědčivá a já čím víc to tam cpu a tam fakt jako není, jo, protože ono většinou je to tam vidět na ty reakci psa trošku, kdy jako to opravdu je přesvědčený o tom a kdy není, kdy jako to jenom tak různě zkouší a dělá to falešný značení. A protože jí znám, já jsem říkala, ona v tom je prostě úplně jako fakt spolehlivá a je to divný, protože prostě ať to přidám, kde to přidám, všechny možný další negativa, že jo, stačí pár tréninků, dobrý, ale jako si to uvědomí a tady nic. Tak jsem šla za Kačkou a ejhle, no jo, tak ono to netrvalo rok. Ale jako ano, pak jsem se jí omlouvala. Ne, ne, já spíš jako to myslím, říkám, jako chudinka malá, jak ona je jako spolehlivá. Jo, ona jako, jo, a ona a je fakt jako dobrá. A strašně frustrovaná. A já že vím, že blbá, ona jako a fakt, jako ona je, ona přesně, jako by ona takhle je a ona jako jo, jí to jako baví, jo, ona tím úplně žije na rozdíl od mýho druhýho psa. A jako bylo to prostě taky, já říkám, tyjo, a ano, jako pak jsem se jí jako teda omlouvala a jako dávám si třeba teď konc na to pozor a myslím si, že i kdybych šla na zkoušku, tak bych to tam jako i nahlásila, že kdyby náhodou jako tam byl ten bobkovej list, tak že a nebo jako hřebíček, kdyby ti tam dali, tak je to samý, že hřebíček to obsahuje taky.
No, takže no, tady je třeba jako další oblast. Ano, to je další pole osobnosti, na který by se dalo. Ono těch polí se ukázalo, že je docela dost. A je to zajímavý. A ty psy nám ukážou. Ty psy nám řeknou. Ukážou, ano. Uf, hele, no, asi bychom měli končit. Měli, to zase neposlouchaj. Nic. Tak jo, píšte, tak nezapomeňte. Píšte, co vás napadlo. 19.6. je ve cvičebně na Proseku. Nosework očima aromaterapeuta, kde se uvidíme a očucháme. Pak je ten konopáč, který je... někdy srpnu, na konci srpna. Tak, a pak ještě jedu, a to ještě není vypsaný, v září s někým, někam. Ale není to vypsaný, takže to zatím nebudu pouštět ven, protože to ještě otevřený. Kde no, tohle budeme řešit? A se mnou můžete jet na Nosework do Krkonoš v létě, v červenci, takže v čucháckým dogresu nebo na Facebooku u mě pod čuchej.cz je tam událost a budete, vezu tam Nosework hlavolami. Bohužel teda tam s náma není Kačka, protože to na tohle to téma, o kterém jsme vám říkali, se to bohužel nepodařilo obsadit, ale já doufám, že ten čas na to dojde. A že to budeme určitě moc uspořádat. Každopádně jako i tam já jako jsem schopná se s váma trošku o tom pobavit, nebo můžeme si to vyzkoušet. Standardně teda budeme tam čichat pevný vzorky, ale dá se to samozřejmě přizpůsobit. Kačka. Já už zívám, ale hrozný, ty jo. Kačka už potřebuje kyslík. Já jsem tady vypálila tu svoji skořicovou energii. Ty ses tam přesně, skořicovou energii, ano. Tak a už to upadá a už začínám tady být trošku a potřebuji kyslík, ano. Jinak, video sdílejte, komentujte, nesouhlaste s náma, bavte jo, se s komentujte náma, přesně. Ale nepomlouvejte. V okamžiku, kdy s náma nesouhlasíte, tak buďte čestný, přijďte a pojďme si to vyříkat, pojďme se o tom bavit. Ale prosím vás, nešiřte to potají a hlavně, aby se to k nám nedostalo. Buďte féroví. Ono se to k nám stejně dostane, totiž. Ano, to vám prozradím sladký tajemství. Tady, tak, fungovalo. Tak. Protože jenom diskuze nás posouvá dál a vy máte svatý právo s náma nesouhlasit. Ale je křiváctví nám to neříct. Teda aspoň podle mě. Krásně. Protože my jsme v tak kontroverzním tématu, kde je potřeba se o tom bavit. A tím, že na sebe budeme útočit a budeme se pomlouvat, tak si nikam nepohneme. Takže právo nesouhlasit máte a buďte, dodejte k tomu tu druhou věc, pojďme se o tom pobavit. A jinak jako, já vám, no. Povídej. Ne, já jsem jenom chtěla, já bych to jenom uzavřela, že jako ono v podstatě všem nám jde o jedno, že jo, chtěli bychom najít ten způsob, aby jsme tuhle aktivitu mohli dělat v pohodě a v klidu, aby to bylo zábavný. Takže myslím si, že stejně ve finále jako všem jde jenom o to jedno. Není to jako o tom, který klub bude mít víc členů a co se tady bude víc hledat a který trenér čichá tohle a tamhle to a na tom se to balit. Jako vůbec. Já jsem za to, aby se to sdílelo, aby se diskutovaly věci, aby jsme mohli rozproudit nějaké debaty a ono nás to vždycky někam přivede a myslím si, že ve finále ten cíl je pro všechny stejný. Tak. Mějte se krásně, přeju klidný večer a pěkný víkend.
Pa, pa. Mějte se, ahoj.